Milí posluchači, pěknou sobotu 20. září. Je s vámi Český rozhlas 3 Vltava, kde se právě otvírá etická knihovna. Dnes je ke čtení připraven Aristotelův spis Politika. Z něhož Václav Cibula připravil pasáže o správě státu. V režii Jana Tůmy uslyšíme Josefa Somra. poněvadž víme, že každý stát je jakýmsi druhem společenství a že každé společenství je ustaveno za účelem nějakého dobra, neboť všichni lidé všechno konají proto, co se jim zdá dobrem, je zjevno, že všechna společenství směřují k nějakému dobru jako k cíli ale zvláště a ze všech stran k nejvyššímu dobru směřuje to společenství, které je ze všech nejdokonalejší a všechna ostatní společenství v sobě zahrnuje. To je takzvaný stát a občanské společenství. Jako v ostatních oborech, tak i v politice každý asi nejlépe bude postupovat tak, bude-li sledovat od počátku jak věci vznikají. Je tedy nezbytné, aby se nejprve združovali jednotlivci, kteří bez sebe být nemohou, například žena a muž. A tak pro každodenní soužití přirozenou společností je domácnost. Avšak první společností, která se skládá z více domácností a která vzniká pro ukojení potřeby, jež přesahuje zájem dne, je obec. Nejpřirozenější je představovat si obec jako osadu domácností, jejíž členy někteří nazývají potomky téže matky, dětmi a dětmi dětí. Proto byly obce nejprve pod vládou králů, jako jsou ještě dosud cizí národové. Neboť se tvořili z královských poddaných. Každá domácnost je totiž pod vládou nejstaršího člena jako krále a tak je tomu i v jejich osadách, protože všichni členové obce jsou příbuzní. A to má na mysli Homer, když praví, Každý si zákony dává vlastní ženě a dětem. Lidé žili totiž roztroušeně a tak za dávných časů bydleli. Proto také všichni vypravují, že bozy mají krále, jež to sami je nyní ještě mají nebo je zastarodávna měli. A jako lidé vnější podobu bohu připodobňují své, tak soudí i o jejich způsobu života. Konečně dovršené a dokonalé společenství, utvořené z více obcí, je městský stát. Společenství, které téměř dosáhlo již cíle veškeré soběstačnosti a které sice vzniklo pro zachování života, ale trvá za účelem života dobrého proto každý městský stát právě tak jako původní společenství jest útvar přirozený stát totiž jest jejich konečným stavem a přirozenost jest konečný stav neboť jaká je každá jednotlivá věc po ukončení svého vývoje tomu říkáme přirozenost každé jednotlivé věci ten pak, kdo není schopen žít ve společenství nebo pro svou soběstačnost nic nepotřebuje, není částí státu a je buď zvířetem nebo Bohem. Ve všech lidech je od přírody put k takovému společenství a muž, který je první založil, je původcem nejvyšších hodnot. Neboť jako je člověk nejlepším tvorem, je -li takto dovršen, tak je tvorem nejšpatnějším ze všech, žijeli mimo zákon a právo. Nejhorší je zajisté ozbrojené bezpráví. Člověk se rodí vybaven rozumovými schopnostmi a silou duše, může jich však velmi snadno užívat i k opaku. Proto bez ctnosti, je bytostí nejboha prázdnější a nejdivočejší a v pohlavních požitcích a jídle nejneskrotnější. Spravedlnost však je podstatnou složkou občanského soužití, neboť právo je řád občanského společenství a právo rozhoduje o tom, co je spravedlivé. Je však třeba pojednat o tom, z kterých a jakých občanů se má skládat stát, který chce být blažený a dobře zpravován. Jsou dvě věci, na nich se zakládá dobro a blaho všech. Jedna záleží v tom, aby byl správně vytčen účel a cíl jednání, druhá v tom, aby se nalezlo jednání. Které k cíli vede. Neboť obojí může spolu souhlasit, ale může si také odporovat. Někdy se totiž účel vytkne správně, ale jedná se tak, že se s ním lidé minou. Někdy se zase naleznou všechny prostředky k cíli vedoucí, ale cíl byl vytčen špatně. A někdy se lidé minou s obojím jako například v lékařství, neboť často lékaři ani nesoudí správně, jaký má být zdravý stav těla, ani nepřipadnou na vhodné prostředky, aby uskutečnili správně vytčený cíl. V uměních i ve vědách je však třeba zmocnit se obojího, cíle jednání, jež k němu vedou. Je tedy zřejmo, že všichni lidé směřují k dobrému žití a k blaženosti. Ale jedněm je dopsáno toho dosáhnout, druhým nikoli. A to pro nahodilé okolnosti nebo pro jejich povahu. Mnozí však, ač mají možnost, již předem hledají blaženost nesprávně poněvadž pak náš úkol směřuje k tomu, abychom poznali nejlepší ústavu, a takovou je ta, podle níž by stát byl nejlépe spravován, a poněvadž zase nejlépe je spravován podle ústavy, pod níž může být blažen v nejvyšší míře, je zjevno, že nemůže zůstat neobjasněno, co je blaženost. Řekli jsme... A vymezili v etice, že blaženost je uskutečňováním a dokonalým užíváním ctnosti. A to dokonalým nikoli podmínečně, nejbrž prostě. Tím podmínečně rozumím jednání nutná, tím prostě jednání krásná. Tak například v oblasti práva spravedlivé pokuty a tresty pocházejí sice z ctnosti, ale jsou vynucené a to, co je na nich krásného, mají z nutnosti. Bylo by ovšem žádoucnější, kdyby nic takového nepotřeboval ani jednotlivý člověk, ani stát, kdežto jednání, v nich se projevuje pravé užívání cti a bohatství, jsou velmi krásná prostě. Tam totiž je to odčinění nějakého zla. Tu však u takových jednání je tomu naopak, neboť jdou přípravou k dobru. Ctnostný člověk může sice užít dobře i chudoby, nemoci a ostatních nehod, ale blaženost je v jejich opaku. A tak z toho, co bylo řečeno, něco již to jest, něco musí zákonodárce sám opatřit. Proto si přejeme, aby zřízení státu bylo šťastné v tom, v čem rozhoduje štěstí, neboť předpokládáme, že rozhoduje v mnohém. Ale aby stát byl cnostný, to není dílem štěstí nýbrž vědění a vůle. Stát je však ctnostný tím, že ctnostní jsou občané, kteří mají účast v jeho správě. Pro nás pak jsou jeho správy účastní všichni občané. Je tedy třeba uvažovat o tom, jak se muž stává ctnostným. Je-li totiž možno, aby všichni byli cnostní, aniž je takový každý jednotlivec, tak přece je toto žádoucnější. Vždyť celek se utváří podle jednotlivců. Dobrými a ctnostnými se lidé stávají trojím prostředkem. Tím trojím prostředkem je přirozenost, zvyk a rozum. Předně je třeba se narodit, a to jako člověk, nikoli jako nějaký jiný živočich. Potom také s určitými vlastnostmi těla i duše. Některé vrozené vlastnosti nejsou nic platné, neboť zvyky je měnívají. Jsou totiž některé přirozené vlohy, které mývají sklon na obě strany, a zvykem se mohou rozvíjet k horšímu nebo k lepšímu. Ostatní živočichové žijí hlavně podle své přirozenosti, někteří v málo věcech také podle zvyku. Člověk však ještě podle rozumu, neboť jen on má rozum. A tak jedno s druhým se má schodovat, neboť člověk koná mnoho proti návykům a proti přirozenosti spodnětu rozumu, je přesvědčen, že je to tak lépe. Vyložili jsme už, jaké vrozené vlastnosti musí mít lidé, aby je zákonodárce mohl snadno vést. Ostatní je již úkolem výchovy, neboť něčemu se člověk učí návykem, něčemu nasloucháním. Poněvadž se zdá, že lidé jak společně, tak i jednotlivě mají tentýž cíl, a také nutně je tentýž výměr pro nejlepšího muže jako pro nejlepší ústavu, je zřejmé, že stát musí mít ctnosti, kterých je potřebí i pro život ve volném čase. K volnému času a zprávě života jsou užitečné ty ctnosti, které se osvědčují jak ve volném čase, tak v práci neboť předně musí být opatřeno mnoho nutných věcí, aby bylo možno ve volném čase žít. Proto stát musí být uměřený, zmužilý a otužilý. Vždyť, jak praví přísloví, otroci nemají volného času a ten, kdo v nebezpečí mužně neobstojí, je otrokem útočníka. Neboť válka nutí lidi k tomu, aby byli umězení, kdežto požitek blahobytu a bezstarostný život v míru je činí spíše spupnými. A proto mnoho spravedlnosti a mnoho uměřenosti potřebují ti, o nichž se zdá, že se mají nejlépe a kteří požívají všech výhod a předností těch, kteří se nazývají šťastnými, jsou-li například takový, jak básníci vypravují na ostrovech blažených. Ti to zajisté v nejvyšší míře budou potřebovat filozofie, uměřenosti a spravedlnosti. A to tím více, čím více jsou prosti starostí v hojnosti tolikerého dobra. Je tudíž zřejmo, proč obec, která chce být šťastná a ctnostná, musí mít účast v těchto ctnostech. Neboť je-li hanebné, jestliže nedovedeme užívat dobra, jest ještě hanebnější, nedovedeme-li dobra, užívat v míru. Jeden z největších myslitelů starověku, Aristoteles, je autorem spisu Politika, z něhož jsme dnes četli pasáže o zprávě státu. Připravil je Václav Cibula, režie je Jana Tůmy účinkoval Josef Somr.